Dobrý den, šluně, co máte? Jste mi domů kočiště. Dobrý den, moc si mě nemě. Nazdár, papé. Nazdár, máš. Dobrý den, mladá paní. Klidně, to už je 5 metrů. Voda ke mně. No ale to. Teď je bojí, ona má pocit, že se jí naštvaná. No, že unavená. No, no, no. A ukážeš si to, to je jedno komu, třeba mě to je jedno komu. Jak na výstavě, víš, jako předek a bok. Ježišmarja, jsi slavný. Takhle má předek, takhle má otevřenou hubu, takhle má boky, jeden, má krásný čistý, vidíte, to je všechno.